Zdravím vás u dalšího dílu o vodních mlýnech na Plzni severu. Dneska se podíváme na jeden z přítoků Úterského potoka, na potok Nezdický, který vlastně počíná z velkého rybníka Zaječího, kdysi Haseltine. A tenhle ten rybník vlastně vděčí za svůj vznik tomuto muži. Tento muž, Maximilián Karel, kníže Levenstein-Wertheim, za 120 000 zlatých koupil panství Bezdružice a potom v roce 1713 ještě přikoupil panství Krasíkov, Švamberg a Gutštejn. Takže tohleto panství patřilo Levensteinům až do roku 1945. Co se týče našeho mlýna, tak máme ty mlýny dva, velký a malý. A samozřejmě je tam problém, 19. století je popsán docela dobře, tam se to rozděluje, máme číslo popisné, takže i podle čísel popisných, ale i to se měnilo v průběhu posledních 300 let. A po prostudování asi zhruba 35 knih jsem dal dohromady dva rodokmeny, nebo respektive rodokmeny obou dvou mlýnů, nebo mlynářských rodů, kteří tam byli. Dneska začneme tím mladším mlýnem, který se nazývá Velký Zaječí mlýn. A tenhle ten mlýn je vlastně první majitelé zhruba někdy kolem roku 1700. Tože jak uvidíme dále, tak vlastně na Velkém Zaječím mlýně, kde se podle těch dochovaných záznamů narození a úmrtí, tak Velký Zaječí mlýn kolem roku 1700, takže Velký Zaječí mlýn a jeden z prvních, kdo se tam objevuje, je Jakub. Ten je teda zmiňován s jeho ženou Barbarou, kdy se jim tam narodil jejich syn Anton. To je rok 1711. Takže řekněme, že už mezi tím rokem 1711 už tam mlýn stál, nebo ho stavěli, ale každopádně tenhle ten už se narodil na mlýně. Pak přichází jeho syn Jakub, ten si bere Barboru a ta jejich dcera Josefa si bere Antona Ulricha. No a tento Anton Ulrich vlastně s Josefou měli 5 dětí a z nich jejich vnuk Johan, nebo jejich vnuci Johan a Josef byli poslední mlynáři na mlýně. Protože mnoho z těch dětí umíralo v mladém věku nebo prostě se nedožilo dospělosti. Takže proto se tady kolikrát dědilo i přes dcery, jo, že přicházel novej rod. No, takže to byla druhá polovina 19. století. Ještě v roce 1876 to už je tam u mlýna i pila. Josef Ulrich byl poslední z mlynářů na tomto mlýně. V roce 1876 potom pilu získává Johann Schneider po předchozích majitelech a to už se tady připisuje, že je to mlýn a pila. No a teď se už dostáváme na konec 19. století, kdy se tady objevuje rod Denk nebo Denke. V těch záznamech z matrik je psána obě tyhle ty verze, Denk i Denke. Tenhle ten rod je tady teda někdy kolem roku 1900, jo, až do roku 1946. Zaječí mlýn má teď už číslo popisné 20. V roce 1943 teda Anton Denke umírá a majitelem mlýny a pily je teda jeho syn Wilhelm. A je tam stále i s jeho bratrem Josefem. V roce 1946 na jaře ještě původní majitelé na mlýně jsou, ale už na podzim, v prosinci, už bylo zjištěno, že je mlýn prázdný. Takže se vybavení mlýna odvezlo a mlýn se stal v podstatě ruinou během několika let. Na těch fotografiích leteckých z roku 52 už je vidět, že to nemá vůbec krovy střechy
a že i ty zdi už začínají být pomalu rozvaliny, takže 300 let historie tohoto mlýna vzala za své. No a právě v tuto dobu vlastně mlýn, velký zaječí mlýn má číslo popisné 20 a malý se píše pod číslem popisném 21. Takže já vám děkuju za shlédnutí a příští díl bude o sousedním mlýně, o starším, menším mlýně zaječím. Takže se budu asi těšit a mějte se.